Pozice tanečníka Natarajasana. Tanečník je ladná a elegantní pozice už od pohledu. Vypadá klidně a jednoduše, ale dostat se do ní a setrvat v ní je těžší, než se zdá. Pozice tanečníka je záklonová, ale také rovnovážná pozice. Potřebujete na ní pružnost, sílu, ale zároveň schopnost koncentrace. Začínáme v pozici hory, jednu nohu pokrčíme a chytíme za nárt. Druhá ruka míří dopředu. Pomalu přenášíme váhu, snižujeme hrudník dolů, ale zároveň zvedáme nohu nahoru. Hrudníkem jsme v záklonu, zrak míří dopředu a snažíme se ho fixovat na jedno pevné místo. Nohu, kterou držíme za nárt, přitom vytahujeme co nejvýš. Stojná noha zůstává propnutá. Čím propnutější bude, tím pevnější a tím také stabilnější může být celý tanečník. Pozice zlepšuje pružnost páteře, posiluje dolní končetiny, ale hlavně rozvíjí rovnováhu a koncentraci. Setrvává ve mně tak dlouho, jak nám bude příjemná. A opouštíme pozici pomalu.